ronda. Y en todo su ronda. Takže kód je 174611, kozle. 174611. Až teď se mi zaplo to, jsem mi zaplo. Kozle, 174, kozle, opakuju. 174611, kozle. 174611. Chceš to ještě 10 krát? Kozle, ještě tady nejseš na... 1, 7. Kolik? 174611, kozle. 174611, kozle. Ještě do tady hledá 4. Kozle, 174611. Počkej, dnes tady spojď taky rád, ať je prdel. Okay. Já jsem včera Fluxu, já jsem včera od Fluxu sežebral, ale... Jak má ten nos druhý? Jo, by the way, shiftem se běhá jak debílek. Nejsem kukut. Hele, teď tu Marku bydlíme, že jo, Zendy. Zendy. Teď tu Marku bydlíme, jak je na obrázku, že jo. To je rodina, nemá na takový mansion. To je pravda. Jo, no, vy bydlíte vole v takový vraždě. Asylum anebo farmhouse. Farmhouse. Kozlo už se kurva. Haló, haló, haló. Já neslyšel, poskej. Jo, by the way, ve hře si už můžeš nastavit video nastavení, což je fajn. Kde Strix? Mluv. Ne, nebudu mluvit vůbec, vůbec nebudu mluvit. A já slyším strašně potichu, nevím proč. Už. Nemáš mě náhodou na méně procentech, eso co? Jsem měl na nula. Kozle, ne. Hej, jaká baterka je nejlepší? Ta černá. Uvnitř vím, že já nechci zapomenout, ale tví lži mě dávno mají na kolenou. Ve svým srdci já mám tě furt povolenou. Nic jsem nenašel zatím. Haló, já vlaza z Hubreja. Haló, vlaza. Já nosí trolík. A kamera. Jsi mi mě vize. Já rohlíky hefmi. Haló, vlaza z Hubreja. Haló, vlaza. Haló, Vietnames. Já by černá písa. Zelený orazový. A skladiste zelezo z Hubreja. Dobrý, Bitcoin prosím. Hej kozle, proč jsi vždycky, co chceš? Hoši. Co chceš? Chce vysílačka, nechce první vysílačka. Tak ty jsi dobrý k***. Co je vysílačka, nevím. Co je vysílačka? Vysílačka je vysílačka, kámo. Já nevím, jak vysílačka vypadá. Tak ty jsi koko. Já jsem ji tam nemohl najít. Kámo, kozle, v klidu seš? Hej kozle, kozle, mluv do toho ty, je to větší prdel. Mí, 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 Tady jsou tři. Give us a sign. Talk to me. Ty vole. Give us a sign. Dobrý, hej. Kozle, přestaň krkat. Mňau. Hej, hej, běž s tou hlavou, to je docela prdel, když na tebe kouře.
Kámo. Jdeš do zdi, brácho. To je moje senská. Přejím přes půlku ty, přes půlku ty, na čem je myš? Na čem je myš? Na čem je myš? Hej, tady ne, hej. Meče, že se pohneš. Ale koukej, vlhká podlaha. Co? Ale pořádně ten svůj. Aktivita na nule, kozel má 70, já 50, Destrex 40. Máme něco najít pomocí EMFka, takže já místo foťáků beru EMF. Já mám. Ok, tak budeš ho mít ale pořád zaplý a fotku mám. Ducha, ok, takže vemu foťák, kde je foťák, tady. A Shanata Pulse nepotřebujeme, jdem. Ty p***, tak ten je ze strany jak debil. Kámo, to je jiný stůl. A tady by se prce... Samozřejmě. By prce o boiler, ty. Nebo o pračku, vole. Myško, by si ty prcal koně? No. Jo, Adel. Tam měla banán a ona... Nechceš banán, chceš banán, chceš banán a kozel. A jo, pehlce, na tom, ty vole, prostě banán, ne? Pls. Jo. Jo, je útok. Oni nefungují vysílačky, ale ono. Teďka jsou oni jsou jiný útoky, že není jenom útok, že prostě, že ti bliká světlo. A že slyšíš jako takový to, že za tebou někdo jde. Takže i tohle je útok. Jdem tam, já tam jdu. Ty píčo, já jsem. Hej kurdo píč, já jsem byl staklej o židli, já jsem o tom nevěděl. To je hovno. Vyfojte moje tělo, to je první věc. Počkej, tady o to jsem byl staklej. Jo. Já jsem si říkal, vole. My heart is in a whirl. Everything is so damn fine when I see you twirl. You my pretty girl in this pretty world. Baby, love it when you smile when you with me, girl. Tryna feel me, girl. My heart is in a whirl. Everything is so damn fine when I see you, girl. If you text me, I'll text back.